Motorola měla minulý rok hodně dobře našlápnuto, co se hardwareu týče. Všechno se zlepšovalo. Podpora byla pořád. Na prd, ale hej, vidíme ten potenciál. Sám jsem budoval nadšení kolem značky. A pak přišel letošní rok. Kdy software? Pořád nic. A hardware? Dělají se občas celkem často zvláštní rozhodnutí, jako je Edge 40. Což je skvělý telefon, ale už ho máme ve skutečnosti půl roku na trhu. To náš sponzor videa je mladší. Tohle jsou Gun nabíječky Flex Pro. Na výběr jsou tři verze. Malá 65W varianta má jedno USB-A a dvě USB-C. Pak je tu 100W s dalším USB-C navíc a ve finále 140W, která přijde sice o USB-A, ale má ten vysoký výkon. Co je super, tak můžete zástrčku sundat a pod ní máte schovaný americký typ. A v balení těch dvou silnějších verzí je adaptér s dlouhým kabelem, který snadno vyměníte na místo té zástrčky. Odkaz na koupi těchto super cestovních nabíječek za fajn ceny najdete dole v popisku pod lajkem a odběrem jako vždy. Už při pohledu na konstrukci vám může být novinka povědomá. Je to běžný Motorola design letošního roku, který začal tak trochu loni s modelem Edge 30 Fusion, což je rovněž základ letošního Edge 40. Je to trochu upravený Fusion. To platí pro design, kde vesměs chybí jen jeden senzor k ničemu, na zádech nebo celkovou konstrukci, která působí stále skvěle. Telefon je relativně tenký, lehký a skvěle padne do dlaně. Navíc, zatímco Fusion se k nám ve své kožené verzi nikdy nedostal, tak Edge 40 je na našem trhu naopak pouze ve verzi se zády z umělé kůže. Ale jako kůže to vesměs jen vypadá. Na dotyk to úplně není kůže. Na to je povrch moc gumový a měkký. Vlastně mi záda tohoto kousku připomínají nejvíce BlackBerry Key 1 nebo Key 2, což není ani v nejmenším špatně. Je to hrozně pohodlný, skoro až protiskluzový povrch. Jen bych to neprezentoval jako umělou kůži, protože tohle není Mate 50 Pro a podobně. Takové kousky opravdu působí koženě na dotyk. Motorola úplně ne, ale pořád daleko lepší než sklo. Až je chyba dávat tenhle telefon do krytu, který je v balení, ale je celkem špatný. Nebo alespoň já takové kryty nemám rád. Telefon vypadá jako Fusion také zepředu, jelikož je tu stejný displej. Díváme se na 6,55-palcový zaoblený OLED panel. Má HDR10+, ale ne HDR v Netflixu. Full HD rozlišení a 144Hz frekvenci. Jeho maximální jas je pak krapet vyšší než u Fusion. 1200 nitů na místo 1100 nitů. Na slunci nebyla však čitelnost extra dobrá. To je stejně jako u Edge 40 Pro, podle mě dáno sklem, které hodně odráží okolí. Nebo prostě kalibrace není tak dobrá? Co potom tenhle displej ztratil, jsou 10-bitové barvy, takže nevypadá tak hezky jako Fusion. Pořád je to pěkný displej, který má parádně tenké rámečky a dostatečně rychlou čtečku otisků prstů. Jen bych ho nedal třeba na úroveň podobně drahých Xiaomi. Jako je tohle. Jo, a Motorola není tak dobrá v ignorování nechtěných dotyků jako některé jiné značky, co se toho zaoblení displeje týče. Ale zaoblené displeje jsou celkově hodně subjektivní téma. Stejně jako používání haptické odezvy. Je tu určitě haptika, ne obyčejné vibrace, ale není extra detailní a ostrá, nebo ji Motorola neumí správně využívat všude v systému. Xiaomi, OnePlus, Realme nebo Nothing jsou jinde. Je to dobrá odezva, lepší než obyč vibrace, jak jsem říkal, ale pro mě... ne. Vnitřek telefonu opět zní povědomně. 8 GB RAM, 256 GB úložiště, obojí loňského top typu, 4400 mAh a 68W nabíjení. Prostě Fusion. Tady to všechno ale ovládá procesor Dimensity 8020. Ten zní nově, ale opak je pravdou. Je to ve skutečnosti přejmenované Dimensity 1100. MediaTek začal v posledních týdnech z nějakého důvodu představovat rok či dva roky staré procesory pod novými jmény. A tohle je jeden z nich. To znamená, že je to ve skutečnosti nemálo slabší procesor než Snapdragon 888 Plus v loňském Edge 30 Fusion. Ale pořád je hodně silný. 650 až 700 tisíc bodů v Antutu max pro představu, ale hrubý výkon je pouze jedna část příběhu. Důležité jsou také ostatní části procesoru, jak je optimalizovaný, jak ovládá foťáky, co spotřeba, algoritmy a podobně. Skoro čistým Androidem 13 hýbe Dimensity skvěle.
velice rychle, na menší škubnutí narazíte jenom občas, co se animací týče. Ale radši přeci jen doporučuji přepnout režim displeje napevno na 120 Hz. Víte, automatický režim stále neleze až na 144 Hz, ale to je jedno. On hlavně většinu aplikací nechává běžet v 90 Hz, někdy i v 60, ale už i těch 90 poznáte. Telefon je pořád plynulý, to jo, ale tak nějak je scrollování najednou pomalejší v jedné aplikaci než u druhé. Reakce na dotyk nejsou pokaždé to, co čekáte. Tohle jsem u Fusionu, který upravoval frekvenci detailněji a lépe, tolik neřešil. Možná je tohle Androidem 13 v Motorola a nějaká aktualizace to vylepší, ale je to Motorola a aktualizace, takže 120 Hz napevno to hodně zlepší a pořád trochu šetříte baterku, ale přesto je levnější Poco F5 Pro s loňským Snapdragonem 8 Plus Gen 1 ještě rychlejší a plynulejší. Animace jsou hezčí, software působí živě. Motorola působí při scrollování či procházení aplikacemi a systémem svou odezvou tak nějak trošku líně. Což dobře víte, pokud mě sledujete na Instagramu a Twitteru, kam dávám nejen předběžné dojmy z testování. Michal Schreier. Hledejte. Když ale nemáte zkušenosti s něčím jiným jako já, tak budete maximálně spokojeni. Nebojte. Než se tedy dostaneme k baterii. Když mám nastaveno pevných 120 Hz, tak jsem se pravidelně díval na necelých 5,5 hodin zapnutého displeje. Extra náročné používání to ale nebylo. Dynamická frekvence vás dostane někdy skoro na 6 hodin, ale jsou tam větší výkyvy, jelikož záleží, jak telefon upravuje tu frekvenci aplikace od aplikace, na což je, jak jsem říkal, hodně vybíravý. A ty máme každý jiný, ty aplikace. Tak či tak, to pro mě byla o poznání horší výdrž než Fusion, který mě dal i 7 hodin v lehčí dny. A upozorňuji zase mě, u vás to mohlo být jinak. Nabíjení je pak hezky rychlé a především je tu rovněž nově 15W bezdrátové nabíjení. Není tu sice podle všeho reverzní bezdrátové, jaké má i můj Nothing, ale pro někoho bude tohle super zpráva. Fusionu bezdrát chyběl. Stejně jako voděodolnost IP68, kterou Edge 40 tentokrát má. Tohle jsou krom procesoru dvě novinky, které oddělují na papíře právě Fusion a Edge 40. Na druhou stranu 40 ztratila USB-C 3.1 OTG. Tady je pouze USB 2.0, což také znamená, že je tu ten okleštěný Ready 4, ne ten jako ve Fusion. Můžete se připojit jen bezdrátově k monitoru či televizi, takže je to tady takový nadupaný Miracast sdílení obrazu. Osobně mi je Ready 4 jedno, ale pokud vám ne, tohle může zabolet. Motorola také z nějakého důvodu lehce ořezala výbavu GPS, ale dle mých zkušeností to nemá vliv na reálné používání. Stejně tak stereo reproduktory jsou stejné jako dříve. Dost hlasité, horní reprák by mohl být pořád silnější, ale na danou cenovku jsou to výborné repráky. Jacka tu ale nehledejte. Pořád někde hledá Rose. Fotoaparáty pak znějí na papíře opět stejně jako u modelu Fusion. Protože jsou. Je tu stejný 50-megapixelový hlavní senzor s optickou stabilizací a stejný 13-megapixelový širokouhlý snímač s ostřením. A výkony jsou v podstatě stejné jako v případě Fusionu. Za dne je E40 letos možná trochu více kontrastní, ale zase nemá také tak dobré HDR jako Fusion. Takže v protisvětlu mívá problémy. A celkově prostě s tím HDR není takový spoleh. Obraz není tak hezky detailní při zoomování, ale bez zoomování je to většinou vesměs stejná písnička, ať už máte Fusion nebo E40. To platí hlavně pro širokouhlý snímač, který je na svou cenu stále dost fajn, ale není tak výjimečný, jak zní na papíře. Pořád často dost měkký ke krajům. Kde poznáte zlepšení, jsou večerní fotky. Edge 40 má daleko lepší světelnost f1.4 u hlavního snímače. To udělá večer velký rozdíl. Obraz je čistší, ostřejší a tolik se nešumí jako u Fusion. Fotky večer jsou vážně hezkým pokrokem, jelikož díky světelnosti nemusí Motorola tolik zapojovat svůj software. A nevím, jestli to víte, ale ten není obecně moc dobrý. S nočním režimem je obraz občas stále lehce přesvětlený a moc umělý, ale není to taková hruza, jak bývá u Motorola zvykem. Takže v pohodě, klidně používejte. A když noční režim vypnete, tak dostanete pořád krapet měkčí, ale dostatečně věrné snímky. A jsou hezké. U širokouhlého snímače s nočním režimem se pak občas stále projeví ty softwarové neduhy a obraz se rozpadne. Takže zase
Tam bacha s tím nočním režimem. Video je pak vesměs stejně hezké jako u Fusion. Při panningu se stále lehce škubou objekty, šum není úplně vzácnost, ale vypadá dostatečně a stabilizace nesklame. Není to Poco F5 Pro, ale... dobré. 4K video vepředu nemá už tak dobrou stabilizaci či kvalitu, ale je tu. Dimensity si s přední 32 megapixelovou kamerkou poradil spíše hůře než Snapdragon, ale jen občas. Ani dřív to nebylo extra super. Problém je zde chybějící ostření, které Fusion měl a dost pomáhalo hlavně pro hezčí video. Jo, a nedivím se, že Motorola nedala do aplikace tlačítko pro dvojnásobný zoom. Osobně i ten digitální hodně využívám, ale tady je často obraz tak uměle doostřený a... no... umělý, že to většinou nestojí za to. Takže chápu, že se raději výrobce nechlubí. Jo, a pokud rádi natáčíte video v 8K nebo 4K 60 fps, tak ani jedno tu není. A celkově, v dané cenovce najdete lepší foťáky, ale tyhle jsou rozhodně fajn. Jak nám tedy E40 dopadl? Je to bez keců hodně dobrý telefon. Výbavu na to má, konstrukce působí prémiově. Je to hardware, který odpovídá ceně 14 499 korun, 599 eur. A ještě dostanete za tyhle peníze 256 giga. Není to ovšem nástupce Edge 30. Motorola má teď obří mezeru ve své nabídce kolem 10 000 korun, tam prostě nic není. A navíc je pořád v nabídce stále loňský Fusion. Což je bizarní, jelikož E40 vypadá jako náhrada za něj, ale zatím jsou prostě hezky vedle sebe. A to byl Fusion teď o 500 korun levnější a nyní stojí v akci dokonce 11 990 korun se 128 giga. Takovou slevu vidím mnohem raději než Moto G32 za 4000 korun zdarma k Edge 40. Jasně, zajímavá akce to byla, ale přeprodávat potom ten telefon by se mi nechtělo. Ztráta času, když nemáte někoho, komu byste telefon rovnou dali. Radši i menší, ale natvrdo slevu. Můj názor. Ale zpět k tématu. Ve finále záleží na tom, jak moc vám záleží na bezdrátovém nabíjení a voděodolnosti. A jak moc jste tohle ochotni dostat na úkor třeba té výdrže baterky, nebo trochu méně hezkého displeje, nebo slabšího procesoru, nebo horšího Ready 4. Foťáky jsou v něčem lepší u toho a v něčem zase u toho. Tam je to vesměs remíza. Já beru vždycky radši znatelně lepší výdrž než lepší nabíjení a 256 giga úplně nevyžaduji, ale každý jsme jiný. Fusion má v každém případě stále hodně co říct. A vím, E40 má Android 13 a má slíbeny dokonce 3 velké aktualizace a 4 roky bezpečnostních záplat. To je skvělé! Na papíře. A pak se díváte, jak E40 Ultra stále nemá Android 13. Jak většina Motorola, drtivá většina, nemá Android 13. A výrobce mlčí, skoro nekomunikuje se zákazníky. A ona je mi vlastně tím pádem ta podpora u Motorola už ve finále jedno. Je to značka pro ty, kterým jsou updaty zkrátka jedno. Jde jim o hardware a klidně telefon střídají častěji. Tak už to prostě je a bude. Je to smutné, ale už si to musím já i vy přiznat. Obhajování bylo dost loni. Podpora je u Motorola nejhorší z větších značek. Takže co se souboje Motorola versus Motorola týče, já svoje řekl a teď už je to jen na vás. Pokud jde o ostatní konkurenci, Galaxy S21 FE je levnější. Xiaomi 12T Pro je za podobnou cenu nebo teď také levnější. Nové Poco F5 Pro je levnější. A z různých důvodů bych bral upřímně jakýkoliv z těchto telefonů ve finále asi raději. I když nejsem fanouškem MIUI, ale alespoň Xiaomi komunikuje a všechny dražší modely z loňska už Android 13 pár měsíců mají a mají stejnou podporu. Ale to jsou pouze moje preference a vy mi můžete do komentářů hodit svoje. Dokázal vás E40 přesvědčit? Brali byste ho díky jeho přednostem raději než Fusion i přes nějaké ty mínusy? Raději než jiné značky? Nebo radši něco jiného? Pište do toho. Já čtu. Byť to tak občas nevypadá. Já čtu.